Tak ta škola je skutečně školou 21. století, kromě toho, že je ekologická, pasivní, taky i vnitřní uspořádání už umožňuje moderní výuku. Je tam spousta volných prostor, herna, multifunkční jídelna, která může fungovat jako sál, jako koncertní sál pro divadelní představení, tělocvičné okolí, všechno to, co si žáci dovedou představit. Celkem výstavba školy stála 420 milionů korun, z čehož 238 milionů korun byl dotační titul Ministerstva školství, 50 milionů korun byla dotace od Státního fondu životního prostředí, za to právě, že byl ten dům v pasivním standardu, 10 milionů přispěl Středočeský kraj a další drobné dotace na vybavení učeben, odborných učeben 5-6 milionů, takže celkem dost. Zbytek byla spoluúčast obce. Vlastně prvním rokem letos jsme úplně plni, co se týče kapacity vlastně tříd, takže my máme 18 třídní základní školu, těch 18 tříd máme v tuhle chvíli v podstatě naplněných. Máme víceméně 400 dětí, o těch 400 dětí se stará cirka 40 učitelů, k tomu je 17 nějakých dalších zaměstnanců, který jim navaří a uklidí. Za chloubou naší a Píchou je ta budova a ty prostory, které tady můžeme využívat. No a druhá věc je vlastně, že mojí chloubou je určitě tým lidí, kteří se tady o ty děti, o ty naše žáky stará. Naprosto mi vyhovuje to, že jsme komunitní škola, která tady v té obci vlastně funguje i po vyučování od různých kroužků přes pronájem tělocvičen, jsou tady fotbalové kluby, takže opravdu to funguje tak, že se tady všichni mezi sebou známe a je to takový příjemný rodinný prostředí, když to předmíme.